Čtvrtek je nové pondělí, alespoň tedy pokud fandíte Dynamu České Budějovice. Tohle je blesková liga na Ruby a v ní Michal Kvasnica, Jonáš Bartoš a jejich bleskové info o posledním týmu ligy. Čau, borci. Zdarosti, pánové. Budějovice bez trenéra, Budějovice na posledním místě tabulky. Z mého pohledu to starám beznadějně. Zápotoční to položil po porážce s Hradcem. Michale, máme info, kdo by to mohl vzít po něm? Info máme, nechám za chvilku mluvit i Jonyho, ten má to info, první jméno nechám jemu, ale já jenom, než se dostaneme k těm jménům, jo, tak já jsem, takhle, jsme vůbec jako překvapení, že to vede tam, kam to vede a že zrovna Tomáš Zápotočný dopadl takhle. A pro mě je to strašný zklamání od něj osobně, protože nechat v tom sám Marka Nykla, který byl odejít, já nevím, před měsícem, když vlastně prezentuješ rok na jihu Čech, že jste totálně vyrovnaní kolegové se stejnými kompetencemi, že nehrajeme si na asistenty a na hlavní, to sami bylo v Příbrami a najednou Tomáš Zápotočný v tom nechá. Jako já si nebudu představit, že ti dva ještě se můžou potkat někdy na ulici. Jako nikdy neříkej nikdy samozřejmě, ale myslím si, že to bude dost těžký. Samozřejmě to rozpozná i potom kabina, jo, která podle mých informací stála spíš za Markem Nyklem, takže všechno špatně. Začal jsem velmi negativně a teď nechám Jonyho, ať zabrousí trošku do Edenu, já na to pak navážu. Já jsem z toho jenom prostě zklamaný, protože si myslím, že tohle šlo vyřešit jako elegantněji a Tomáš Zápotočný by si nechal trošku jako svou tvář a odešel by s větší grácí než teď, zmuchlanej. Já ještě řeknu Tomáši Zápotočnému jednu věc. Já jsem byl v Plzni v neděli, kde Budějovice dostali 5-0, ranec hroznej a byli absolutně odevzdaný. Mě to strašně zklamalo, ten jejich výkon. Pro mě to byl snad nejhorší tým, který na podzim vůbec se v Plzni představil. Mě tam fascinovalo, že Tomáš Zápotočný na otázku, co s tím, tak řekne, že neví a že to nechápe, co se mohlo stát. Jo. Já pořád si myslím, že trenér by měl být od toho, aby věděl, co s tím. Jo. Takže tam už si myslím, že bylo vidět, že ta cesta se Zápotočným na lavičce Budějovicích už dál nejde, to mužstvo je opravdu zlomený, zničený, dostane první gól, to bylo stejně jako včera a konec, jo. Takže v tomhle kontextu mě to nepřekvapilo. Čekal jsem, že třeba k tomu dojde, až Budějovice odehrou to poslední kolo o víkendu na Bohemce. Nakonec se to urychlo tím, že teda Tomáš Zápotočný už viděl, že to nikam nevede. A teď teda k těm variantám, tak první varianta může leckoho překvapit, ale je asi nejvíc na stole, je to Jaroslav Kestl ze Slávie. Podle našich informací už nějaká jednání, první oťukávání proběhla, další by měly následovat teď v nejbližších dnech. A je to o tom samozřejmě, že by se potom Budějovice by se úzce provázaly ze Slávií. Jaroslav Kestl by asi mohl mít zájem, stejně jako Slavia, která překvapivě svému prvnímu asistentovi úplně nebrání, protože je tam situace taková, že asi všichni cítí, že se Jaroslav Kestl chce trošku osamostatnit a ukázat, že může být hlavním trenérem a za mě to ve finále může pomoct všem Budějovicím, kteří dostanou velmi zajímavého, ambiciozního mladého trenéra i s tou linkou na Slavii, kde pak můžou probíhat nějaké hráčské výměny. V kabině Fedenu se zase může trošku pročistit atmosféra, kde přece jenom asi chtěl do toho víc mluvit, než třeba kolikrát pod Jindřichem Trpišovským mohl. Ty jsi, Jony, použil termín provázat se Sláví. Rozveďte to, borci, jak by se mohl jako jeden prvoligový tým jako provázat s druhým. Nechápu to moc. Nechci jenom říkat, že by to bylo Bčko, jako jo, to je nepatřičný, ale Jony to řekl naprosto správně, jestliže už by ti velkoklub český posunul trenéra a budeme se za chvilku bavit, že to není podle mě jediná varianta, tak je jasný, že by ti přihrál i hráče. Jo, ti, co jsou na pomezí Ačka, Bčka, kteří by třeba skončili v Pardubicích, někteří by skončili třeba ve Vlašimi, v Teplicích, tam jsou Hronek, Fila a tak dále, tak by se prostě najednou
přesunuli na jih Čech. Ono není to tak dlouho, co jako nevím, rok, dva, co se velmi nahlas o téhle vlastně spolupráci šuškalo. Tehdy to bylo vlastně možná ohledně Talověrova, ještě něco se řešilo. Dynamo chtělo navázat z hora spolupráci se Sláví a ze spoda s Táborskem. Myslím, že jim nevyšlo ani jedno, je to jenom důsledek nebo výsledek toho, kam ten klub směřuje. Směřuje špatně i proto, že já mám informace, že prostě majitel Koubek je prostě obklopen i nezdravě agenty, jo. Tam jsou prostě, tam je na něj nalepená prostě skupina lidí, kteří zastupují hráče, zastupují zároveň trenéry a jako nezdravě do toho mluví až moc. Jasně, že každý má k někomu blíž, ale tohle mně přijde až moc a ve finále já nevím, jestli Jan Podroužek jako vůbec má nějakou sílu na to potom změnit, jo, takže to jenom, jak jsem chtěl odbočit, nechám zase mluvit Joniho, protože... Ještě mi neutíkej, Michala, o jaký agent? Myslím, že to je Michal Rakovan a Jiří Petr, kteří tam jsou na jihu Čech, nebo působí většinou na jihu Čech, přivedli třeba Musu Aliho, to, což se povedlo, to jako zase všechna čest. Na druhou stranu slyším to zleva zprava, že jako ta našeptávanda jako až člověka zvenku, který by vlastně měl působit externě, nemá úplně jako zdravý vliv na chod toho klubu zevnitř. Jo, a mě to úplně nepřekvapuje, tak Adam to ví, Joni to taky ví, bavili jsme se už v létě, ta aura kolem majitele, byť jako každý majitel, který dává peníze do prvoligových a obecně klubů, má můj velký respekt, jako, tak ta aura prostě není dobrá. Ty jsi zmínil, že to není jediný jméno, Jaroslav Kestl, můžu teda slyšet další? Já jenom, Jaroslav Kestl je strašně sympatický, velmi sympatický, jednou bych ho chtěl vidět na lavičce ligového týmu, říkám ale jednou, jo, jsou mi sympatický jeho vyjádření, jeho přemýšlení o fotbale, i on obecně, párkrát jsem měl tu šanci takhle, jako ho potkat, on mluví třeba na pohárových tiskovkách, myšleno molkapových tiskovkách, kde není povinnost, aby mluvil Jindřich Trpišovský, a co jsem ho stačil navnímat, tak opravdu zajímavý trenér, ale, mám velký ale, nemá licenci. Já vím, že spousta lidí řekne, to se tady ojebává s prominutím jako na dennodenní bázi v Česku, ale za mě je to špatně. A já mu to přeju, ale až na to bude připravený, hotovej a až hlavně Budějovice už tak udělali jednu chybu, kterou nám řekl i v ligovém insideru Jiří Kotrba. Prostě máš tam pořád ještě začínajícího majitele, vezmeš pořád ještě začínajícího sportovního manažera a máš tam pořád ještě začínající trenerský duo. A teď by začínající trenerský duo, nebo teď už Zápotočného vyměnil za začínajícího Jaroslava Kestla. Jo, jako... Víš, jako Joni, my jsme se o tom bavili, Joni to je pro, já bych mu to přál taky, ale myslím si, že navíc on je členem jako realizačního týmu fungujícího dlouhodobě, já nevím, skoro 10 let toho balíčku. A koho on by si teď jako vzal za asistenta, jenom přemýšlím nahlas, jo. Takže mě to neštimovalo ani už, když se o něm začalo psát a mluvit a spekulovat v souvislosti s nároďákem. Chraň Bůh, že by na to neměl jako dovednosti. Ale jedna věc je ta licence, mě to prostě vadí, ať u nároďáku, že by byl člověk bez licence. A druhá věc, myslím si, že Dynamo teď potřebuje trošku zkušenější tým lidí kolem sebe, že by, je, mě to strašně překvapuje, Joni, co myslíš? Jako? Tak jako nesouhlasil bych s těma zkušenostma, protože ano, bylo by to první angažmá v roli hlavního trenéra pro Jaroslava Kestla, ale na druhou stranu on už má těch těžkých sezon na Slávii po boku Jindřicha Trpišovského tolik, potažmo v Liberci, má zkušenosti ze zápasy z Ligy mistrů, z evropských lig, z boje o titul, takže tam bych si myslel, že on v tomhle tom problém mít nebude a souhlasím s tím, že je důležité pak, koho si vezme k sobě, to už jsou samozřejmě další věci a je možné, že on na tohleto je dost chytrý a moudrý, aby si právě k sobě vzal někoho zkušenějšího, kdo třeba má nějaké i vazby na region, protože to je taky důležité, aby věděl, jak to tam funguje, v případě měl nějaké zkušenosti s tím jeho českým fotbalem, třeba zrovna zmínil si Jiřího Kotrbu, nevím, jak on má zájem nebo nezájem se někam zapojovat, ale je to zrovna člověk, který třeba někomu méně zkušenějšímu může předat ty důležité ingredience k tomu, aby to potom mohlo klapat. Takže já si nemyslím, že by Jaroslav Kestl nebyl připravený na roli trenéra, byť samozřejmě licence jsou jedna věc, jsou důležitá věc a taky si myslím, že obecně by měl být tlak na to, aby ty hlavní trenéři měli, ale pokud on jí studuje, což si myslím, že ano, tak je třeba otázka nějakých nejbližších sezon, nebo sezon nějakého nejbližšího období, kdy jí dodělá a půjde v úzovkách jenom o formalitu, takže
v tom tom bych pak úplně, když to je, když se jedná o nějaké omezené období, tak bych tak striktně nebyl. Hele, jo, zkušený určitě je, protože toho zažili spoustu, nejen v Edenu, v Liberci a podobně, ale pořád byl jenom asistentem a já tam vidím prostě velký problém pro Budějovice i pro něj samotného. Nebo dám modelovou situaci. Kdyby teď přišel Liberec, kde on už působil a který, u kterého je předpoklad, že bude hrát tak nějak ve středu tabulky a on by tam mohl v klidu prezentovat své názory a piplat si mladý hráče, občas mu tam poslala Slávě někoho, tak to si dovedu představit. Ale aby šel do totálně prostě klubu v bahně, v krizi, tak mě to nedává ani z jedné strany vůbec jako smysl. No, tak máš výzvu, se kterou se musíš porvat. No, tak dostaneš nabídku, dostaneš možnost jít do pozice hlavního trenéra, a pokud on by opravdu měl k sobě lidi, kterým věří a kteří by mu v tom pomohli, tak si nemyslím, že by to bylo úplně špatně. Tam je ještě jedna věc, jako tam hodně záleží na tom, jestli toho trenéra, nebo zase jsme u těch kompetencí, kdo do toho bude mluvit. Bude ho vybírat Jan Podroužek, tak si myslím, že bude preferovat Jaroslava Kestla a že ještě tento týden dojde k nějaké schůzce. Ale pokud ho bude jako hledat někdo jiný, tak se začneme bavit asi o úplně jiných jménech. A jsou nějaký ještě jiný jména než Kestlu? Já mám takovou tezi docela dobře podloženou, že minimálně se bude řešit. Neříkám, že to tak dopadne, ale tím neříkám, že dopadne ani Kestl, ale že určitě přijde na řadu jméno Martin Hiský, který už tam jednou nohou dřív byl, momentálně trenér druholigové Vlašimi. A já už jsem to tak nějak jako tu myšlenku svoji vypálil ve středu večer na Twitter a dostal jsem za to sežráno, že ne proto, že by ho tam lidi nechtěli vidět, ale teď ho to zmuchla, dejme tomu to, co jsem říkal teď u Kestla, ale já na to mám protiargumenty. Martin Hiský už trénuje delší dobu jako sám a má na rozdíl od Jaroslava Kestla za sebou tým lidí. Já když jsem s ním dělal rozhovor v září nebo říjnu, tak on mluvil pořád v množném čísle o realizáku, že já jsem prtláš sám, ale o celým realizáku. A on, kdyby ten balíček přišel a takhle celý ho vzal do Budějovic, tak věřím, že tam dokáže udělat divy. A teď vám řeknu ještě samozřejmě ty otazníky, protože nejsem blbej, protože samozřejmě lidi řeknou, když ho to zmuchlá taky. A že tam nebude chtít, protože je to v krizi. Oši nesouhlasím. Ideální čas pro trenéra je přijít v pauze. To není, když přijdeš po pátém kole a máš před sebou 10, 12, 13 ještě podzimních lomeno jarních kol. Takže on teď by měl, pokud by to klaplo, pokud by to klaplo i s tím balíčkem trenéru, tak by na to měl 2 měsíce. Mohl by si sestavit i nejen teda ten tým realizační, ale i hráčský, co se týče posil. A tam si dovedu představit, že by ta provázanost se Sláví byla možná ještě vyšší, protože na rozdíl od toho Jaroslava Kestla, tak Slávě, můžeme klidně říct Jiří Bílek, Jaroslav Tvrdík a tak dále, vědí, jak Martin Hiský jakoby posouvá ty hráče jim, anebo do ligy, jo, Prepsl, Halínský, Rigo a tak dále. Takže tam věřím, že půlka, když to přeženu, tak půlka Vlašimi a půlka Slávie A lomeno B, ti, co jsou na hraně, by se přesunuli do Budějovic. Tady ten Singatech, jako tam by nebyl o čem. Ho chce polovina ligy, ale věřím, že Slávia. Tady ten Ogungbaj. A tady ti kluci prostě věřím, že a dokážu si to představit. Jo? Takže za mě by to na první pohled si řeknete, ježiš, teď ho to zmuchlá, první ligová štace. Ale pro něj, jednak jako chceš pořád čekat, na co? Neklapla mu na jaře Boleslav, byl tam krok od ní, vzali Marka Kuliče, dřív jednal s Budějovicema, byl na nějakém listu v Jablonci, v Liberci, tam to z různých důvodů neklaplo, takže Budějovice, pořád je to prvoligová štace, je jich jenom 16 a pro něho by to byla výzva za těchto podmínek, pokud by byly splněny, tak já si myslím, že by to bylo fajn. Jo, takže ty vidíš jako vlastně jednu z mála šancí Budějovic na záchranu vleze takovej jako vlastně nenápadný pakt se Sláví, ať už jako prostřednictvím Kestla nebo Hiskýho, to znamená nějaká hráčská injekce, což by i pro Slávy, jak tomu rozumím, bylo výhodný, že by ty kluci hráli ligu. Jo, a vůbec se to nebojím říct, jako protože tak Budějovice nemají pakt s nikým, jo, tak Sparta pošle ti hráče na hostování, já nevím, do Boleslavy, do Liberce, do Bohemians, do Hradce, jo, do Jablonce, Pelta samozřejmě dobrý vztahy, do Pardubic, Kováč a Budějovice nic, no tak Budějovice, a myslím to v dobrým znovu,
by mohli jako z toho jenom těžit. Nejen trenérsky, protože si myslím, že celý ten realizák je opravdu kvalitní a prvoligový, ten Hiského realizák, ale i tady ti hráči. Jinak, ale to by musel pan Koubek prostě stáhnout trošku ramena, svou ješitnost, že se to bude dělat po svém a že se zachrání sám a trošku jako přemýšlet v reálích, protože jenom bych mu připomněl, že jsou jako 16 z 10 body a že už to fakt není sranda. No, a tam jde jenom o to, jestli budou mít Budějovice prostředky na to, aby byli schopné vzít takhle široký a celý kompletní realizační tým. A vlastně ty dvě linky jsou hodně podobné, jak tady Michal tady o Martinu Hiském skoro básnil, tak souhlasím, že to je určitě taky varianta, o které Honza Podroužek musí přemýšlet a zní to zajímavě, ale pořád si myslím, že Jaroslav Kestl má zkušenosti z toho úplně top českého fotbalu a českého klubu, což je prostě pro mě víc, než hrát ve Vlašimi a obehrávat tam mladší hráče, což je sice hezké, ale samozřejmě v první lize akor u týmu, který se zachraňuje, tak tam potřebujete úplně něco jiného. Tam to bude chtít posílit minimálně o třeba dva, tři hotové hráče, kteří můžou okamžitě pomoct a ten tým srovnat, protože to se možná ještě budeme bavit o tom vůbec, kde je problém, v čem je problém v současných Budějovicích, jak je to ve složení toho kádru, který je špatně namixovaný. Tam chybí borci, kteří se chtějí porvat za ten výsledek, který jsou důrazní v soubojích, který umí trošku ten tým strhnout a takový hráči musí v zimě přijít a to bude zásadní úkol, ať tam bude jakýkoliv trenér. Já ti řeknu protiargument, protože si dovedu představit, že realizační tým Martina Hiského bude platit Slávě. A fakt si to, a nemyslím to vůbec špatně. Tak jak to je ve Vlašimi, že dokážou pomoct i finančně za cenu toho, že tam přijde plácnu 5 hráčů, tak já si to dovedu úplně v klidu představit. A znovu připomínám, Jaroslav Kestl fajn, ale jako on je asistent a vzal by si asistenty. Jako jaký by byl ten jeho týmko? To je něco jiného, než ta reprezentační linka, kde by dělal support, dejme tomu Ivanu Haškovi. Jo, ale... Jsou tam ještě kromě Kestla a Hiského a jeho týmu ještě nějaký jiný jména? Má Podry nějaký jiný varianty ještě? Nevím, jestli je má Podry, ale šušká se nahlas už pár týdnů o Davidu Jarolímovi, což je za mě teda velké překvapení, protože jeho poslední štace byla před rokem a půl v Ústí nad Labem a jestli se nemýlím, tak dopadla neslavně a klub následně nezachránil ani, myslím, Martin Hašek a sestoupil z druhé ligy do třetí, ale včera mě to potvrdil jeden člověk, potvrdil mi to i jeden člověk přímo jakoby z klubu. Neříkám, že to je na bázi smluvní už skoro, nebo nějaký jednací, ale minimálně se o tom proslýchá. Co vím já, tak tam opravdu je ve hře hlavně ta jedna varianta, o které přemýšlí Honza Podroužek a to je varianta s Jaroslavem Kestlem, na kterou se teď asi Budějovice nejvíc upnou a samozřejmě bude záležet na těch věcech okolo, který tady i zmiňoval Kvása, jestli jaký realizační tým si vezme, jestli se domluví ze Slaví a podobně. Ale ještě jednu věc k tomu, že by měla Slavie platit realizační tým v Budějovicích, to mi přijde dost jako šílený. Jo. Něco jiného je třeba spolupodílet se na platech některých hráčů, které tam má klub na hostování, ale aby splatil realizační tým pořád ligového soupeře. Jak to bude potom vypadat, když budou hrát proti sobě? Jo? To ty trenéři nepůjdou na lavičku, jako když hráči z hostovaček třeba jsou na tribuně nebo něco. To jako by mi už přišlo trošku za hranou, no? že by to propojení, který tam asi bude a jak jsme se tady se shodem na tom, že to je cesta pro Budějovice, protože ze Sparty se k hráčům z jednoznačných důvodů nedostane v současné chvíli, takže to je pro ně velká šance, ale takhle asi to fungovat nemůže, no? Aby opravdu splatil realizační tým druhý ligový soupeř. Ale to beru, to je samozřejmě jako zvláštní, ale já už jako mnohem víc nějakých jako věcí v českým fotbale mě zarazilo mnohem víc, než by bylo tohle. Navíc jako všichni víme, že se to dá zakamuflovat do nějakých odměn nebo marketingového plnění, nechci tady vůbec o tom jako spekulovat. Jo. Ale borci, ještě jedna věc, jako tam bylo včera 783 lidí oficiálně, to je, jako mně to přijde opravdu šílený. Vem si, že to je nejvyšší úroveň nejpopulárnějšího sportu tady. Já vím, že je jako prosinec, že je uprostřed týdne a tak, ale mě to jako takhle z dálky přijde jako úplný fakt jako dno, jako dost jako rozložený klub. Ještě tam je ta válka s vlastníma fanouškama. Máte o tomhle nějaký info a co si o to myslíte? No už takhle je těch fanoušků strašně málo v Budějovicích. Dlouhodobě fotbaloví fanoušci na jihu jsou
náročný a někdy tomu říkám takový to tradiční fanoušci úspěchu, protože ve chvíli, kdy se hraje zajímavě nahoře, tak lidi chodí, ale ani tam je to takový složitý, no, že třeba na hokej se tam teď lidi naučili chodit poměrně hodně, tam se nedají skoro sehnat lístky, když chceš jít na hokej, tak opravdu musíš hodně schánět nebo mít permici, fotbalové stadiony přes ulici a tam naopak lidi nechodí a samozřejmě tím, co se tam děje teď, tak jsou ještě víc znechucení a po tom zápase v Plzni, kde ten jejich kotlíček, nazvu to kotlíček, že to bylo tak 30 lidí, jako, nebo kolik tam bylo, tak naházeli ty dýmovnice na hřiště a to samozřejmě je úlet a v tomhle tom klub mi přišlo sympatický, že se vůči ním vyhradili, když ví, že těch fanoušků má málo, že tohle to tolerovat nechce, ale na druhou stranu pak vidíme, jak to dopadlo o 3 dny později, kdy tam nepřijde ani tisícovka lidí a tam, aby se člověk bál na těch tribunách potom, to je špatně. Jedna věc, Bart Černík, kolega náš, Bart Černík tweetoval nedávno věc, která mě zaujala. Bylo, nevím, jestli to ocituju přesně, ale bylo to něco jako, že Budějovice jsou nejlepší, nejhorší tým ligy. Myslel tím, že tam je v tom kádru spousta hráčů, který mají jako zjevně, a myslím si, že i tím myslel jako nadstandardní ligovou úroveň a přesto je to takhle jako špatný. Jaký je vlastně ten kádr? Mě třeba zajímá situace kolem Helebranda, jako to je jako skvělý fotbalista. Mají na to se zachránit? No já jsem je typoval na sestup už loni, takže mě to úplně jako nepřekvapuje, že jsou tamhle dole, jo, a letos mě to už vůbec nepřekvapuje, takže mají spoustu rozdílových hráčů, kteří si myslím, že by mohli hrát lépe, ať už je to Adediran, ať už je to právě Helebrand, od Ondráška jsem... Musa Ali, jo, přesně tak. A ten střed zálohy, ten střed zálohy taky jako kombinačně nevypadá špatně, ale prostě nelíbila se mi ta linka, prostě míra rizika, nevyhodnotil to prostě zápotočný s Niklem dobře. A jeden scout, ex zahraničních velkoklubů, Jony ho velmi dobře známě řekl v létě, že nepochopí trenéři, kteří jdou pořád proti zdi a jsou přesvědčení o nějaké své jako naivní lince, i když to evidentně prostě ničemu jako neprospívá. A tohle de facto, úplně to po 3 měsících nebo 4 jsem si na to úplně vzpomněl, že má pravdu. Jo? A Helebrand, Adame, zmínil ho, jeden z mála prostě zajímavých hráčů, který já, kdybych byl v Baníku, v Olomouci, v Jablonci, v Boleslavi, tak bych ho chtěl. A ten kluk může za 14 dní, za 3 týdny podepsat za 0 korun od 1.7. Takže to je další jako nepochopitelná pro mě věc. Jo. Já neříkám, že to je za Fejris, ale na druhou stranu, ten kluk tě stojí 250 000 měsíčně na výplatě. Má nějaký bonus, něco tě stál už, když přicházel ze Slávě. A je to jeden z mála, který jako pořád ve 24 můžeš aspoň, já nevím, za nějaký zlomek přeprodat dál. A ty se dostaneš do stádia, že za ním teď chodí Jablonec, za ním chodí Mladá Boleslav a další kluby prostě v Česku a už ho naťukávají. To je pro mě další prostě amatérismus, jo. Dobře, když s ním teda nepočítám, to chápu všechno, nehodí se do koncepce, ale tak si ho nějak podchytím, ať aspoň z toho něco mám. Ono to tak taky samozřejmě může za 14 dní dopadnout, že někdo jim pošle 2 miliony, aby neodešel v červenci za nula a všichni budou rádi, ale za mě teda je to nepochopitelný. No celkově ten fotbal, ty jsi to, Michale, nazval, když jsme se někde bavili, že to je fotbal bez párteček, jo, začíná to slovo na M. tak to je pro mě docela výstižné, no, že bo výstižný i v tom, že fotbal se hraje na výsledky a na to Nikl se Zápotočným asi kolikrát trochu zapomněli, no, že oni koukají na krásu, jsou to fotbalisti opravdu zajímaví. Helebrand třeba, když jsme se tady spadlo jeho jméno, tak včera šel do druhé půle a jako zvednul to, jo? On opravdu chce hrát, má přehled, vedení balonu, takovéhle věci opravdu zajímavý, ale k tomu potřebuješ mít ten kádr nějak složený a potřebuješ ho hrát odzadu a opravdu jako obrana Českých Budějovic to není obrana, která patří do ligy a možná nepatří ani do druhé ligy, možná ani ne do ČFL, jo? Kolikrát opravdu to, co jsem třeba viděl v Plzni naživo, to bylo šílený, jako, jo? Že oni moc dobře vědí, co v Plzni se dá hrát, jak vůbec ten tým zaskočit, že Plzeň dokáže být zranitelná doma, když tam Slovácko tam vyhrálo 4-1, vyhrála tam Karviná, takže to není tak, že tam by ten tým měl jít dopředu jako na porážku, no a pak když to člověk vidí, že ty obránci stojí 5, 10, 15 metrů od svých hráčů, kopic, aby se bál na kraji hřiště, jestli tam někoho potká nebo ne, to je pak jako hrozný, no.
Já jsem Jonimu pak psal po zápase, oni měli 4 fauly za zápas. Já neříkám, No, ať tady jasně. faulujem. Já jsem první, který to vždycky odsuzuje, když je tam 35 a více faulů, to je katastrofa. Ale jenom to koresponduje s tím, co říkal Jony. Oni jdou do Plzně a oni ani nesfaulují. Oni ta Plzeň prostě chodila do přečíslení 3 na 2, 4 na 3, 2 na 1 a ty tam lítali jak baletky. Jako to je něco. Tam už jsem si říkal, prostě, že ani ta kabina nejde za Zápotočným, a to už bych se cyklil, co jsem říkal na začátku. Prostě v kritických situacích poznáš i trenéry, kteří jdou za tebou a kteří si stojí za svým, protože když se jakž takž daří a sbíráš body, tak je všechno růžový samozřejmě, ale teď je to svlíklo do naha. Bože, já s váma souhlasím, když se jakoby nedaří herně, fotbalově nebo něco, tak to musíš aspoň trošku jako přitvrdit nebo nějak se jako... Odběhat může vždycky, že jo? Odběhat to, nejasně, 4 fauly za zápas, to je absurdní. Borci, díky moc za tohle info, uvidíme se brzo v redakci a díky za poslech. Naschledanou, čau. Taky díky, čau, čau. Ahoj.